Přeji vám krásné nedělní ráno, dívejte se na to. Ještě minulý týden jsem po 2týdenní nebo 3týdenní nemoci fotil poslední části podzimu a už sněží, už je zima, už je to paráda, no. Už nám zase začalo sněžit, takže jo, je to lepší než nějaká holota, nějaký holomráz a podobně, takže jo, přijel jsem tady zase někde v okolí Zlína a fotím tady nějakou zajímavou krajinu. No, je to, ta obloha je nic moc, nedá se fotit nějak do dálky, což jsem tady předpokládal, že by se mohlo něco vyfotit. A za druhé, ten sníh ještě není dostatečně pokrytý a nedělá to úplně to zajímavé. Je to prostě první čerstvý sníh, první napadený v tomto roce, takže nebo v této zimě, tak je to prostě ještě ne úplně tak skvělé, jak bychom si představovali. Ale to nevadí. My si prostě musíme najít nějakou fotku, nějaký zajímavý snímek, což se mně podařilo. Mám tady připravené nějaké 2. Ze začátku jsem tady přišel kvůli nějakému tady nějaké kaskádě, která je tady taky kousek nedaleko, tak uděláme tady tyto možná 3 fotky a myslím, že pro dnešek to bude stačit. I když ten vodopád bude strašně těžký, protože jestli tam je napadený sníh, tak to bude hodně rušit a bude to hodně těžké to nějak vyfotit. Ale tady mám připravené nějaké 2 kompozice, takže nebudeme se zdržovat a pojďme se hned na to podívat. No, teď začalo docela hodně sněžit, ale pomohlo mi to, protože před chvilkou ještě sněžilo docela málo. A mám tady připravené docela zajímavou kompozici s tím, že jak sněží, tak mi to pozadí úplně vyšisovalo. Je tam prostě jako kdyby mlha a ten přední přední objekt, který tady mám, který fotím, tak mě vyskakuje. A je to úplně super, protože tak jak to mám připravené, tak si myslím, že se mi to líbí. Takže pojďme se na to podívat. Mám nasazený teleobjektiv. Sice to mám zazumované na nějakých 90, nějakých 80-90 mm, takže nemám to zazumované příliš. A snažím se tady vyfotit tady nějaké stromořadí, které mám tady nějakých, já nevím, 5 stromů, které vypadají docela zajímavě. Takže jsem tady vyfotil už nějaké 3 zajímavé snímky, nějakou kombinaci těch 5 stromů, tak aby to vypadalo zajímavě. Takže když se podíváme teď na ten první, tak můžete vidět, že tady mám po levé straně strom, který má ještě na sobě zelené listí. Teď se omlouvám, teď mi to přímo padá do očí. Takže mám tam po levé straně strom, který má na sobě zelené listí, což se mi velice líbí, je to docela zajímavý kontrast. A potom po pravé straně mám zase strom, který je holý. A co se mi tam líbí, tak se mi líbí ještě ten stromeček, který je tam po pravé straně dole, takže jsem tam zakomponoval 3 stromy a myslím si, že to je docela zajímavě postavené. Použil jsem clonu 5-6, tak abych měl ostré jenom ty přední stromy, to pozadí, to musí být rozmazané, to prostě nemůže být ostré. A teď, jak tam padá ten sníh, jak je tam ta mlha nebo ten opar, tak je to ještě zajímavější. No, potom teď s vámi budu chvilku možná hýbat, potom druhá fotografie jsem zajistil nějak takhle, s tím, že jsem ten zelený strom dal do prostředka. Což si myslím, že je z tohoto hlediska zajímavé, protože vlastně ten hlavní objekt, ten kontrast, ten strom, který má na sobě to listí, tak je uprostřed. Takže je to vlastně hlavní objekt celé té fotografie. A pak to mám 2 stromy, které jsou po pravé a po levé straně, které jsou úplně holé a vlastně ten kontrast mi zvýrazňují. A zase to pozadí je úplně rozmazané a je úplně světlé, takže mi to krásně vyskočí ty přední, ty stromy, které mám vepředu. Takže zase clona 5-6, krásně budu mít ostré všechny tady ty 3 stromy, které tam mám. No a další kompozice, ta doufejme, že se mi podaří, tak ta je zase udělaná následovně s tím, že jsem to odzumoval úplně. Teď to rozlišení není úplně ideální, protože ta fotka bude v formátu 3:2, takhle to mám 16:9. Takže mi tam chybí docela ten na vrchu
vidět ty konce těch stromů a nechával jsem právě ten prostor, aby tam byla lehce obloha, aby tam zase bylo zajímavý kontrast mezi tím popředím, což je tady hodně vystupují vlastně ty stromy, ty 4, které tady mám. Potom je v pozadí potlačený nějaký lesík a potom vzadu nechávám kus té oblohy, takže to mám zase nějaké vrstvy, které tam mám dané, které vlastně mě tvoří úplně krásně to popředí, střední část a to pozadí, což je úplně perfektní a s tím, že sněží, tak tam do toho budu mít ještě nějaký ten sníh daný. No, udělal jsem tady 3 snímky a myslím si, že docela zajímavé a musím být spokojený tady s tou první fotkou. Takže pokud ty fotky všechny 3 vyšly, tak se na ně můžeme podívat právě teď. Tak myslím si, že tady mám docela další zajímavou kompozici. Tady se mně líbí tady ta bříza, nebo tady ty břízy, které tady mají ještě krásně žluté listy. A když se podíváte do toho pozadí, tak je to úplně tmavé, to tam prostě je tmavé. Takže budu mít krásný kontrast mezi tady tou břízou, která je pěkně bílá, tady tou pokrytou zemí, tady sněhem pokrytou zemí a vlastně tady těmi listy, které jsou pěkně žluté. A tím pozadím ten les, toho lesa, protože ten je úplně tmavý. Budu se to snažit v tom postprocesu prostě, nebo v té editaci dostat tak, abych měl opravdu to pozadí, měl tmavé a to popředí, tady ty hlavní stromy a podobně, tak abych měl světle, aby to pěkně vyskočilo. Lehce jsem to podexponoval i právě na fotoaparátu, protože jsem to podexponoval o minus žádná celá 7 stupňů dolů, takže by to mohlo být velice pomoct s tím, že jsem vlastně stmavil ještě víc to pozadí. Kdybych to tam nechal správně exponované, tak ten expozimetr, ten by to udělal nějaký průměr a to vzadu, to pozadí by bylo docela tmavé, což úplně nechceme. Takže jsem to lehce podexponoval, tak abych měl opravdu tady to popředí světlé a to pozadí tmavé. Dal jsem to zase na clonu 5.6, takže to je, dalo by se říct, u tady tohoto fotoaparátu clona, která je asi taková nejostřejší, co se týče, nemyslím, aby měl ostré všechno, ale abych měl ostrý hlavně ten subjekt,
nebo objekt, pardon, si to pořád pletu, objekt, subjekt, abych měl hlavně ten ostrý, hlavně ten objekt a to ostatní vzadu by bylo rozmazané. Protože kdybych to dal na F4, tak už je tam trošku, mám takový menší problém s tím, že ten fotoaparát, nebo no, ten fotoaparát to neúplně dokonale doostří, takže 5.6 u tohoto fotoaparátu je úplně skvělý. No, myslím si, že ta fotka je taková jednoduchá, taková zajímavá v tom, že tam budu mít pěkný kontrast, že tady toto možná vyskočí. Využívám i toho, že téměř nefouká, prostě fouká velice málo, takže se mi to velice zamlouvá to, že to nebude rozmazané, že tam nebude to pohybové rozmazání. Takže pokud ta fotka vyšla, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Tady připravenou další kompozici, to už přestalo docela sněžit, už sněží jenom tak velice lehce a ta obloha už začíná být aj modrá, už to není takové vyšisované, jako to bylo předtím, takové mléko hnusné, ale jak sněžilo hodně, tak mi to dost pomohlo při té kompozici. Teďkom je to trošku horší, teď bych taky ještě si přál, abych tady měl sníh nebo aspoň nějakou mlhu, nějaký opar, protože zase fotím tady něco docela zajímavého. Tady si hledám nějaké zajímavé stromy s různýma zajímavýma liniema, strukturama, tvarama a takovýma křivkama a podobně a využívám toho tak, aby ta fotka byla zajímavá. Takže když se na to podíváme, mám nasazený teleobjektiv, mám tady hodně nízko. Mám nasazený teleobjektiv, dal jsem ho záměrně nízko, protože potřebuji, abych tady využil ten přední strom, který tady mám před sebou, který je krásně rozvětvený. Máme tam jeden strom, který je taková tyčka rovná na vrch a potom po pravé straně jsou tam nějaké kmeny, které jdou zase doprava, takže jsem se snažil to využít, aby mi to šlo z pravého horního rohu pěkně tak do toho doprostředka takovým pěkným obloučkem. A vlastně využívám tady ten strom, aby mi pěkně zarámoval strom, který je asi mrtvý, který je tam vzadu, ale je na něm pěkně pokrytý sníh, takže tam jsou různé části toho stromu, který je holý a části, na kterém je pokrytý sníh. To pozadí není úplně ideální. Budu se snažit samozřejmě to, abych to pozadí stmavil, aby mě právě tady ty dva stromy, které tady mám, tak vyskočily, ale myslím si, že to bude docela těžká práce, ale uvidíme. Poperu se s tím meditací a doufám, že to nepřeženu. Tady po pravé straně ještě dole, si myslím, že mě tam ruší nějaký jeden strom, který budu samozřejmě odstraňovat, který tam nebudu chtít a potom v editaci ho prostě nějakým retušovacím nástrojem odstraním. Takže ponechám jenom tady tyhle dva stromy, aby mi tam nic nerušilo. Dal jsem tam clonu F11, tak abych měl, protože mám teleobjektiv, ale ten strom, který mám před sebou, tak je maximálně tak 10 metrů přede mnou. A ten další je dalších 20, takže ono to úplně nebude ostré. Ale mě to asi nebude vadit. Udělal jsem radši 2 fotky, s tím, že jsem zaostřil vlastně tu fotografii tady na tenhle první strom a tu druhou fotografii na ten druhý strom, ale myslím si, že spíš použiju tady tu fotografii s tím prvním stromem, abych měl to vzadu lehce rozostřené, aby mě vlastně vyskočily
Hlavně to pozadí, aby bylo rozostřené, tak, aby mě vyskočily vlastně tady ty první dva stromy. Takže já myslím, já doufám, že ta fotka bude zajímavá, že to bude pěkné. Uvidíme, jestli tam neudělám ještě nějaké ořezy, jestli to nenechám na formát 4:5, radši než 3:2, ale myslím si, že by to mohla být docela zajímavá fotka. A pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Tak mám tady za sebou první focení sněhu, myslím si, že dneska to bylo docela zajímavé. Zaměřil jsem se spíše tady na focení tady stromů nebo místních částí tady té krajiny, než abych fotil do dálky, protože ještě není moc sněhu napadeného a ty stromy jsou takové holé, tmavé. I když ta zem je pokrytá sněhem, tak to ještě nevypadá dostatečně zajímavě. Takže lepší využít tady v nějakých místních částí a najít si zajímavé kontrasty, což jsem dneska si myslím, že jsem využil. Protože jsem měl buď světlé pozadí nebo tmavé pozadí a tím jsem dokázal to, že ten hlavní objekt vyskočil, což je super, což se mi zamlouvá. A tady tyhle fotky se mi velice líbí. No a doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, dejte mi palec nahoru. Pište mi dál komentáře, velice si mi to líbí, jak i negativní nebo konstruktivní kritika přichází do mojich komentářů, protože samozřejmě i takhle mě to pomáhá, jelikož já jsem taky hobby fotograf, ne hobby fotograf, ale hobby fotograf a snažím se zdokonalovat. Teď procházím trošku těžším obdobím, protože teď jsem na to fotografování neměl moc času. Nějaký 2-3 týdny jsem byl nemocný a v práci je toho taky hodně, takže jsem se nemohl úplně koncentrovat, soustředit. Takže dělám nějaké chyby samozřejmě, ale i díky vašim komentářům se můžu i já zlepšovat a můžu si dávat potom pozor na nějaké problémy, které mám třeba s editací nebo potom i s kompozicí a tak dále. Takže moc krát děkuju a já se na vás budu zase těšit příští týden. Čau.